jsem odměl s vítem u dalšího videa, dnes je tu video z Minecraftu. Když se podíváte do mého inventáře, tak jsem se ho zapomněl vytřít. Ano, ale mám 2 diamanty. Mám tady 2 armory na koně železných. Mám tady několik stringů. Mám tady sedlo. Mám tady prut štěstí z moře 3 a návnada 3, jo. Mám tady nezlomnost 3, plamen 1, síla 3 a nekonečné. A spoustu dalších věcí. A kdybyste se ptali, kde jsem to sehnal? Ten prut jsem sehnal tak, že jsem, rozhodl jsem se rybařit, jo. Jinak, kdybyste se ptali, proč tak dlouho nevycházely videa a proč tak dlouho nevyšel Minecraft, prostě jednoduše neměl jsem na to chuť. Na tomhle světě jsem hrál dlouho, teďka jsem ho přejmenovával, ale neměl jsem prostě chuť hrát. Natáčet teda. Ani jsem moc nehrál, jenom trošku. Našel jsem pyramidu, díky tomu mám ty diamanty, nemyslete si, že bych první diamanty vytěžil bez vás. Mám tady svůj domeček, ten vám potom ukážu podrobnější. A ten prut jsem získal takhle. A ten luk, ten prut jsem získal tak, že jsem spojil 2 pruty, co jsem chytil. Pak tady mám ještě 2 ultimátní pruty, oba 2 jsou stejný, tady to můžete vidět. Ale je tam 2 zmizení, takže proto to nepoužívám. A tady mám ještě tohle, asi to dám na boty někdy si, ale tohle je můj baráček. Počkej, já vám to ukážu zvenku. Ještě bych ho upravil, tohle je jenom takový začáteční sídlo, mám tady na zemi craftingy. Tady mám kovadlinu, ve který jsem to spojoval a jako ten rybář je dobrý. Jinak mám i zlatý jabko. Já jsem bez vás udělal tolik věcí. Počkejte, já si to uklidím teďka. To vám ani nebudu dávat timelapse, to bude rychlý. To bych musel vědět, co uklidit taky. Máme hodně stringů, nevím, na co bych je využil, ale OK. Tohle. Jo. Těžil jsem hodně. Ale zase tak moc bych toho nečekal. Tak jo, dáme se tady redstone. Železo se asi můžu nechat. K čemu? Jo, aha, to bylo v té. Mluvám se za zvuky v pozadí, jo. Ale hold, zapomněl jsem si zavřít okno a teď se mi zavírat nechce. Tak jo, a tady mám farmu. Pěstuju tady hodně mrkve a brambory, ale v poslední době mi došlo, že brambory jsou lepší než mrkve, protože vždycky, když mi vyrostou brambory, tak si je potom opeču a to je mnohem lepší než ty mrkve. Už mám je docela hodně sugarcaneů, mám jich tady 43 právě, což není špatné. A tady mám své zvířátka. A tady je vajíčko, tak pozbíráme vajíčka a vyházíme a možná padne aspoň jedna sklípka. Jedna! Jo, nice, aspoň jedna. Tak, ale v čem bych se chtěl zaměřit v dnešním díle? Předtím jsem si říkal, že bych se chtěl zaměřit na to, že budeme dělat stáj pro ty zvířata, ale ne, půjdeme těžit. Tohle je hlavně takový informační díl, proč díl nebyly videa z Minecraftu a ze všeho vlastně. A zkusíme najít svoje první diamanty v dolech. Tohle jsem teďka udělal včera teda mine, tenhle. Jenom jsem ho začal. Vidíte, že jsem skoro nikam nepostoupil. Železo už tolik nepotřebuji, ale tak můžu ho brát, že jo. Hop. A to ještě gravel. Jinak lidi, napište mi, co byste chtěli za hru, abych natočil. Aha, něco jsem tady asi našel v minulém dole.
tak to tady zazdíme. Stejně se toho dioditu potřebuje zbavit. Nevím, kdo by na to vypotřeboval kvarc, jo, sice kvarc jako nepoužijete, ale stejně, proč byste z toho dělali diorit? Říkal jsem, že se dioritu potřebuji zbavit, ne ho získat. Cože? To je tady jen tak, jo. OK. Nějak ten produkt jsem vám ani neřekl, prostě jsem chytil knížku s těmahle enchantama, takže... Jo, bylo to štěstí, to vím. Jaká je na to šance, že? Ještě před chvilkou jsem tady měl daný hard, abych splnil tenhle achievement na zabití creepera lukem a šípama, ale to dám... Diamanty! Chtěl jsem říct, že ten achievement dokážu dát jinde, ale... Tohle je milé překvapení. Jo! Juhu! Tak tady jsem se nedokopal ani minule. To vypadá. Ne, to vypadá, to je jasné. Počkat, semka si dám ten diorit, protože budu potřebovat někdy určitě bloky. Je to diorit, že jo? No je to on. Kulišák. Možná riptorčka. Ona přežila, tak to je dobré. Jo, to hoří, a že co se děje za zvuk. Vůbec nemám představu, jak co tohle video dělat dlouhé a jaké je dlouhé, ale... Teoreticky bychom mohli udělat nether portál, ale mě se semka dolů vlozit nechce, takže... Víte co lidi, v dalším díle se vypravíme do nedru. No. Já stejně myslím, že už je to dlouhý, no 8 minut. To asi stačí. Pro dnešek. Říkám, je to jenom informační video. Takže děkuji, že jste se dívali a já se teďka zapálím. Ne, nezapálím, protože jsem blbec. To vlastně ne... Já se chci zapálit. Jo! Tak jo, a tak děkuji, že jste se dívali a zatím... Ahoj. Škoda. Jej.